Vývoj sedla na míru mě baví celý, jelikož dvě věci, co jsem v životě dělal, nejdřív závodil na kole a potom studoval strojařinu, respektive simulace kompozitních materiálů, tak se tady skloubily dohromady a můžu využít většinu věcí, které jsem se v životě naučil. Materiál našeho sedla je takzvaný karbon, což jsou uhlíkové vlákna, které jsou umístěné v epoxidové pryskyřici, která je drží pohromadě. A tenhle typ materiálu jsme zvolili proto, že má perfektní vlastnosti pro to, co my potřebujeme. Je to dostatečně tuhý a lehký materiál a je to v podstatě to nejlepší, co jde ve světě cyklistiky, letectví a tak dále použít. Karbon, krom tedy nízké hmotnosti, tak má v porovnání se slitinami kovů i další výhody. Jednou z nich může být třeba tlumení, kdy nerovnosti na vozovce se nepřenesou tolik na jezdce, na jeho ruce na řídítkách nebo zadek. Asi nejkomplikovanější částí na konstrukci sedla, co jsme řešili, tak bylo spojení ližin a skeletu, kde je několik možností, jak toho spoje dosáhnout, ať už buď to šroubovým spojem, zalaminováním ližin přímo ke skeletu, a nebo lepením. My jsme zvolili cestu lepení ližin ke skeletu a tam bylo potřeba správně vybrat typ lepidla, tak aby bylo dostatečně pružné, ale zároveň i pevné. Abychom otestovali únosnost našeho lepeného spoje mezi skeletem a ližinami, tak jsme provedli mechanické zkoušky, které předepisuje izonorma. Sedlo v tomto typu mechanických koušek je upevněno klasicky do sedlovky, která je potom přichycena v takzvané trhačce, kde zatěžujeme potom sedlo v přední i v zadní části, rozevíráme ten lepený spoj a měříme sílu, jakou to vydrží. K návrhu skeletu sedla té střední nosné části jsme použili počítačové simulace, kde jsme si vyzkoušeli různé orientace vláken, různé počty jednotlivých vrstev uhlíkové tkaniny a z toho jsme zvolili vhodnou kombinaci. Ty skelety vlastně by šly, to je ta prostřední nosná část, tak ty by šly dělat i třeba střikováním plastů, ale dosáhli bychom u toho vyšší hmotnosti než při použití právě karbonu. Stejně tak by ližiny šly dělat z nějaké slitiny kovů, ale zase by to bylo na úkor hmotnosti a jelikož nechceme dělat kompromisy, tak jsme zvolili tento vhodný materiál.